Petice Voda je život aneb Voda je prostá tím, čím je krev pro člověka. Pravda o vodě a její petice Voda je život otevírá tolik potřebnou diskuzi k vodě. Definuje principy, které je třeba zavést do prodeje vody. Ukončuje pochybný systém nevýhodný pro lidi i pro stát a vrací do prodeje vody zájmy lidí. Pravda o vodě odpovídá na otázku, jak efektivně řešit problémy s vodou a jak spravedlivě nastavit systém správy u tak strategické suroviny, jakou je voda. Vychází z jasné logiky. Vše kolem vody, to znamená trubky, čistírny, zadržení vody i přehrady, zaplatí vždy nakonec pouze občané. Žádné koncerny ani žádní údajní strategičtí investoři nebo překupníci. Lidé zaplatí vše, a to v ceně vody nebo z daní přes investice z veřejných rozpočtů. Proto musí být systém nastaven v zájmu lidí a ne soukromých firem, které fungují často jako překupníci. Jsme rádi, že část politiků již začíná vodu chápat jako důležitou a souhlasí s námi, že je třeba lidem garantovat právo na vodu. Garance práva lidí na vodu v ústavě je správný krok, ale žádný zákon nepřinese nápravu, není-li dobře nastaven systém. V současné době 70% tržeb z vody mají v rukou překupníci nebo koncerny. Skutečná náprava přijde, když v rukou státu bude voda, potrubí a prodej vody. To znamená peněžní toky a zisky z vody. Z povinnosti financovat přehrady, vodárenskou infrastrukturu musí mít stát i právo na návratnost svých investic a právo rozhodovat svobodně o peněžních tocích a o zisku z prodeje vody. Totéž v České republice už 25 let neplatí. Dnes často veřejný sektor financuje investice do vodárenských zařízení, ale zisk z prodeje vody disponují soukromé firmy. Byl zaveden absurdní systém zestátnění nákladů a privatizace zisku. Petice Voda je život otevírá cestu, jak dnešní absurdní systém napravit. Definuje 10 principů, které vše zásadní, co souvisí s vodou, vracejí do rukou veřejného sektoru a lidem garantují, že co za vodu zaplatí, skončí zpátky ve vodárenství, čím se mimo jiné eliminuje korupce. Pozor, nemluvíme o žádném znárodňování. Je třeba přijmout principy ochrany vody a lidí, jako například v Izraeli. Tam, kde byla města zbavena prodeje vody protiprávně, tam je třeba prosadit zákon. Kde je voda v rukou soukromých firem legálně, tam po konci doby platnosti smluv vraťme prodej vody do vodáren v rukou měst. Princip číslo 1, tedy přijmout ústavní zákon, je nezbytný. Ale jen zákon zájem lidí a státu do správy vody nevrátí. Proto je stejně důležité se zákonem zavést i všech 9 zbývajících principů obsažených v petici. Ještě jednou. Vodárenství je komplex těchto neoddělitelných částí. Voda, vodárenská infrastruktura a prodej vody. Mají-li mít lidé garantováno právo na vodu a na to, že finance, které za vodu zaplatí, skončí ve vodárenském odvětví, pak musí být všechny tyto 3 části v rukou veřejného sektoru. Touto cestou se již vydala Francie a Německo. Děkujeme všem, kdo nám s tím pomohou i v České republice. Dnešní pochybný systém byl často zaveden díky korupci a není to jen náš názor. Dosáhli jsme precedenční rozhodnutí pro řadu regionů. Vrchní soud v Olomouci pravomocně konstatoval, provozní model s Veolií byl realizován protiprávně procesem obcházejícím zákony České republiky. Alarmující hodnocení dnešního stavu vyřkl i soudce. Veškerá faktická moc v České republice patří nadnárodním koncernům nebo jiným korporacím. Všechno ostatní je stále trapnější hra. Jaký efekt přinese náprava pro vodárenství, stát a občany? Peníze od lidí skončí v odvětví. Rovněž peníze z Evropské unie skončí v odvětví. To znamená více zdrojů pro řešení všech problémů s vodou. Děkujeme ještě jednou všem, kdo nám v České republice pomáháte vrátit do správy a prodeje vody zájmy lidí. Co pro nápravu děláme? Jaké máme výsledky? Co se daří a co ne? A k čemu se můžete přidat? To najdete na stránkách nadačního fondu Pravda o vodě www.pravdaovodě.cz/nfpov.